Pověste, kuřmeku, vy jste k nám přišel z Rumunska? Co? Říkal jste něco o železe, more? Rumunsko, ale to je jedno, blbej cikáne. A vaše nadváha, Ripouši? Ripouš má 2 tuny nadváhu a ty váží jako Titanic. Jo, už jste začal s dietou? Jo, začal jsem cvičit. Teď bych si dal další zmrzlinu. A víš, Lenčero Grangerová, tváříte si, jak kdybyste měla v prdeli rohlík. To není pravda! Mám jenom zácpu! Ale to je úžasné, nechcete na to projímadlo, ne? Jo, no, už jsem nestala 5 týdnů v kuse, no, to bude ale průtrž. Co sem lezeš? Vypadni, vypadni! Vidíš ty kozy? To je něco! Padlo, nažral jsem se! Tak je pečo! Viděl jsem. Spadla jste do mísy, až pro vás přijeli hasiči. A teď vypadněte z mýho kumbálu!